Už jsem vám, kolegyně, povídal ten vtip, jak přijde pan Halabala na středisko, že ho strašně bolí hlava? Ne, naštěstí ne. No proč naštěstí, to je výborný vtip. No jakože ho naštěstí neznám, tak naštěstí ne. No tak, aha. No takhle. Rozumím. Tak to přišel pan Halabala na středisko, že ho strašně bolí hlava. A lékař povídá, to se musí zrentgenovat, tak jdou na rentgen, zrentgenujou a ten doktor povídá, poslouchejte, pane Halabala, to jsem v životě neviděl, vy máte v té hlavě vodu, vy tam skoro nemáte nic jiného než vodu. Ježíš Maria, povídá pan Halabala, pane doktore, co mám dělat? No a doktor povídá, kdyby teď nic, ale kdyby uhodili větší mrazy, tak přijďte, já vám tam dám Fridex. Fridex. No, já jsem na neštěstí. Já ho na neštěstí znala, no. To jsem si všiml. No. A vám se ten vtip vážně líbí? Mně se líbil, dokud jsem ho neslyšel od vás. No tak vy pravděpodobně nevíte, že lidské tělo se skládá hlavně z vody. Víte? No jak který? Některým je víc rumu. Podívejte se, nežertujte o vážných věcech. Schválně, co je to žízeň? No? Žízeň? No. No, žízeň je radost. Ale... Žízeň je signál, že lidský organismus potřebuje tekutiny. Já vím, no. Ano, signál, jistě. No, prostě, že tělo potřebuje dolejt, já vím. Já mám náhodou ze žízní spoustu zkušeností a u nás v rodině se stal takový případ, my jsme měli strejčka jednoho cestovatele. A ten na tu žízeň dojel jednou vážně, ale on byl někde na poušti, se ztratil karavaně. A teď vám byl úplně sám v tom nekonečnutý pouště, bez krupěje vody. A to... No to bylo skutečně, to muselo být hrozně, auto teda nebyl. A on se vám plazil, vysílený, úplně vysušený. Najednou se dostal k oáze, jo. Krásná oáza, on už jenom sípal, on říkal, máte vodu? A oni říkali, pardon, vodu ne, my tady prodáváme kravaty. Tak on se vám, strejda chudák, plazil dál den, a dva dny. A to už bych plakala teda. No on by taky býval plakal, ale už se mu žízní nedělali slzy ani, no. A on vám se doplazil k takový nádherný oáze s posledníma silama. Teď tady vidí, už taky sotva viděl, vidí kiosky a tam domorodci v takových kamizolkách. Yeah. A povídá, prosím vás, nalili byste mi vodu. A my říkali, nalili. Ovšem, musel byste mít kravatu. Víte, co to bylo? To je příšerná historka. No, já jsem z ní až dostala žízeň. No, a tetička z ní až ovdověla. No to, no, no jo, jistě. No. Vážně, já mám žízeň. Já mám taky sucho v krku nějak. No tak vy máte štěstí, vy máte i kravatu, že jo? No, takže... My jsme si mohli krásně skočit se svlažit trochu, ne? Tak myslím... No, to je nápad. Ačkoliv ano, víte, no. Že jo, ale co uděláme s diváky? Tak o diváky já bych neměl starost, protože ti teď nespustí zrak z našeho dalšího hosta, z populární zpěvačky z Německé demokratické republiky, Chris Derkové, takže můžeme klidně jít. Klidně bychom mohli jít a sedneme, jo, půjdeme si, že... sedneme si, ano. Napijeme se. Ach, ježiš, to je blaho. Teda, já vám řeknu, kolego, že já jsem si vždycky přála s vámi posedět u fleku. Pardon, dáma je na omylu. Tady jste v restauraci na Šlejšce. Tady nejste u fleku. Že ne? Tak se podívejte na ten ubrus.